A na první balon získávají naši borci. Ujímají se jen 1-0. Od Samion Souka. Hrosté získávají tuto výměnu, snižují na 1-2. A vykucené bloky hostujícího hráče znamenají z středního bodu a naši borci se jmenují 3-1. Trefil na svého hráče Vojtu Holase a hosté získávají druhý moc, Žína 2-4. Nic se neděje, jedem, svůj moc, jedem. A nyní hostující hráč číslo 10, Tomáš Sekera, zablokoval naše Lukáše Zoučka a snížil 2-4. Hostující hráči sníží na rozdíl jednoho bodu na 4-5. A jestli na 5-5, pojďte, pozbudíme naše kluky! Čelákovice! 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 Získává šestý bod a naši borci se vyvají vedení 6-5. Nic.
Čas, čas, čas. Je tam. Jo! Jo! A je to tady dobrá součet, získává 7 bod, naši proti se jedné vedení 7-5. A hosté si vedou dechový čas. Nyní nám Vojta Hovas a Song Jongson předvedli krásnou práci poli a Lukáš Souček, nechytatelé zakončení. Naši borci získávají dvoubodový náskok 7-5 a hosté reagují vidovým časem. Lukáše Součka znamená 8 bod, naši bolci vedou 8-5. A nyní vytučené bloky Lukáše Součka a hostující hráče znamenají, že z 6. bodu pro hosty a hosté si žijí na 6-8. Hosté si žijí na 7-8. Spartak! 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 Ano, hosté jsou na 8-8. Pojďte pozbudit na naše kroky. Čerákovice! Krásná návka Vojtěho se a nekompromisní zakončení Lukáše Součka znamenají 7 našich borců a ujímají se vedení 9-8. Tomáš Adoš neunesl tím okamžiku, míč končí v síti a naši borci získávají první set poměrem 10-8. Takže pro ty nově příšetří musíme upozornit, že po ukončení dnešního zápasu bude následovat Noc 20 Party na oslavu 20 let toho hejbalu v Čelákovicích, kdy přijedou DJové Evropy 2, Petr Říbal a Ondra Urban a vy se tady můžete pobavit na afterparty s našimi hejbalisty. Takže na stavu 1-0 na sety podávají hosté. Nevíte, to je číslem 32 Martin Petru. A vytučené bloky Lukáše Součka znamenají první ze zhostujících hráčů a hosté se mají vedení 1-0. Získá
A nyní Lukáš Souček, útulka bloky osmícího Tomáše Sekery, získává druhý kouta, naši moci se domají vedení 2-1. Ano, víš, že se víš, nohy osmícího hráče končí daleko v zámezí. Naši volci vedou 3-1 a vedou do rozdíl. Těsný a kde se vysvětlilo, vlastně znamená druhý bod hostí, hosté si žijí na 2-3. Zastavu se říct a podává Vojta Hlas. A opět míč z nohy hostujícího hráče Tomáša Hanuše končí daleko v zámezí a naši borci přejí na vedení 5-2. Hosté, rádi, jdete jim zase. Naše dva hráče získávají třetí bod, asi Žilina, 3-6. Pojďte!
Technické zakončení našeho juniora znamená získost na hovoru a 5 budový náskok 8-3. A hosté opět střídají. Číslem 14 odchází Michal Pacovský. A dnes poprvé se nám představuje s číslem 8 Miroslav Cíle. Znamená si z 10. bodu vítězství v tomto setu poměrně hladce 10-3 a vy si opět připravte své lístky, protože budeme losovat vítěze z losovatelné soutěže.